Cože, už jste, už, už jste koukali na to videjko? Nebo, nebo ještě ne? Před třeba hodinama. Co umí. Tak. Nějakou kvalitku, 4 hezky, let's go. Jde mě hádat. Tohle bude platíč, platíčský event. Co jinýho. Tohle je Karos legendárkou, ne? Co je za tank? Co to je za drona? To bude jako attachment? jako dron? Asi jo. OK. A tak jako asi why not, že, v zásadě? bedničky. Tohle budou bedničky za sledování toho, za sledování turnajových streamů, Imo. Z kterých zase budou padat tanky a teda teda. Klanový event na wafli konečně. Je epizod 21 New s Camp more. Otázka, kdy to bude, jestli bude ten klanový event na tu wafly ještě do konce roku. Protože to by bylo cool, to by bylo docela cool, protože do konce roku má vít liny Minotaura a má být tenhle ten klanový event na, na, tu wafli. Takže by bylo co dělat do konce roku, to by bylo hodně fajn. Bude Karo konečně. Jako mohlo by být, no, mohlo by být. Čustý Kej. jsem na tu Fiestu Custom SPZ a myslím si, že ji docela oceníš. Je to docela toxic, když někoho přededeš a vidíš, co tam mám. Půjdeme to na Discord. Tady ta wafle chat. Tady ta wafle. Uh, já se můžu v rychlosti podívat na Discord, protože tady 100% někde v novinkách bylo klanová wafle. Tady někde 100% na Discordu v novinkách jsme měli lík těch statů, co to, co to bude mít. Jenomže teďka jako otázka, kde to bude. Tady uh, tady jsou screeny to eventu. Klanový event. Mm, mm, mm. Jo, tadyhle, tadyhle, tadyhle. Ta klanová wafle je actually zajímavá mega v tom, že pokud je tohleto nevybavený tank, tak z základu máte 3100 DPM. Což není vůbec Má v podstatě to bude devítková wafle, akorát s dlouhým dělem, uh, se 128 topovou. Uh, ty, hodnoty pen, pen jsou stej, uh, ty hodnoty pen jsou stejný, uh, 276 AP, 352 GOLD, což je mega hodně a mělo by to mít dobrou přesnost. Aim time, fair enough. Kámo, kdyby to mělo třeba opět přesnost, že? A jako, myslím si, že to bude hodně, hodně zajímavý tank, vlastně budete mít dvě wafle. jednu můžete hrát s patnáctkou, což většina lidí dělá, a druhou, druhá bude tady, ta, protože tam nepojde hrát jiný, jo. No tak to je cool docela, to je actually docela cool, why not, let's go, dál. Tohle ten Aston, Astron Rex počkej, na to se ještě uh, podíváme na Discord, protože tam tam je screen hnedka tady. Tohle je osmičkový americký metko, který má zásobník na 3. Třeba půl sekundy interclip, 290 barst, uh, 290 alfa. To znamená na 700, uh, 800, 870 barst. Moje matematika neklame. 23 sekundy reload, že je dlouho, i ten interclip je dlouhý. Gun handling jako docela špatný bych řekl, 4.8 base aim tam je hodně. Uh, 8 stupňů DPS 52, maximálka co máte 22, což je cool, ale máte miniaturní siluetu, ten, tančík ten, ten je strašně malý. Uh, takže to bude mít dobrý kamo bonus, předpokládám. A docela armor na turetě, nebo aspoň to vypadá, samozřejmě jako nevím, uh, ale 120 mm pod takovýmhle úhlem. Nějaký sedmičky by třeba mohly mít problém, ale máte kopuly, máte kopuly, samozřejmě máte na vaně. Okay. Tak tohle bude legendárka na něj, I guess. Ne, že by se mi líbila, teda. Přímě to vypadá strašně. Nová legendárka na, na, na uh, Keeniga, na kpz Takže bude mít dvě toho Kéniga tady tohle. To vypadá asi úplně špatně. A mě na Kenig se mi líbí víc. Legendárka na Kv1. Michale? Favle můj oblíbený tank ever, tohle asi potřebuju. No, jakože, jakože jo, no. Za prvý, to bude dobrý tank, za druhý, já přemýšlím, kde tu waffle udělám, protože na mainu, na mainu mám, že jo, TPčko, což byl jako klanový nebo což byl poslední klanový event. A, ale na Jarískovi ne, takže přemýšlím, jestli tu waflu udělám na main nebo na Jaríska. Možná tu waflu, já nevím. jako můžu ji teoreticky udělat na vova, určitě, že? No, jdem dál. Legendárka na tebe, co mi hevinu. Co je tohle? Co to, to je hrozný če, co to je? Oh my god. Oh no no no. Reálně líbí se vám někomu tady ta legendárka na tu pěsovou hevinu. To je ultra divný. Máš připnutý socials, já vím no. Už jsme dělali, hej to, jest, to je to je fakt jako zajímavý minimálně. OK. Okay. No, tak v zásadě asi jako proč ne. Tam nějaký jako nový věci. Ale teda ty legendárky jsou tak jakože trošku nic moc, bych řekl. Nic moc. Okay, ale, wait, wait, já se ještě uh, tady byl, byli myslím toho klanového eventu. Musíme si dekryptovat, jak tu Waffle získat. Potřebujete tisíc něčeho, to bude asi tady těch ingotů, na splnění celého eventu, vám teda stačí 100 bratrů ve zbraní a 100 zásadních přínosů, máte čet nějaký inside info? Co? Protože tady to nějak jako... To je trošku, když to posunu, No uvidíme, uvidíme jaký to bude, uvidíme jak to bude jako výsledku, hm zajímavý, zajímavý, ok tak jo, no tak to by bylo, máme tady zase nějaký novinky, co myslíte chat, co ty za kohouta na té 5.7, no ne asi, to je úplně že strašný, jako 5.7 Hevina, myslím si, že má jako pěknou legendárku docela a nevím proč se VGčko rozhodlo, že udělá strašnou legendárku. Samozřejmě jako najdou se lidi, kterým se bude líbit asi, jo. Hej, tady, tady, tady to dňový kamo je by the way úplně na tý 5 Ona má pěkný PBR model, to 5 7 No a ten Astron vypadá zajímavě, že co se stalo s Kalibanem? Kaliban byl prostě enoncovaný už měsíce a měsíce zpátky a pořád není ve hře. Nerozumím tomu absolutně. Jaký inside info zase někdo? Čutřičku, skulpando, zdravíčko. Jak se máme, boys? Když kdyby update příští měsíc by měl být někde. Asi. I don't know. No.